Jaké bylo přesné zadání pro výzkum na téma výživa seniorů? Co přesně jste zkoumali? Tak my jsme měli 3 oblasti, 3 témata, na které jsme se ptali. To první téma bylo, jak často seniori mluví o výživě s rodinou. První téma bylo, jak často seniori mluví s rodinou o tématu stravování. Druhý téma bylo, jaké mají povědomí o tom, že seniori mají mít jako jiné stravovací návyky. A třetí téma bylo o tom, jaké ty stravovací návyky ve skutečnosti jsou. Jaká byla forma výzkumu, abyste dostali co nejvíc kvalitních a relevantních dat? Na jakou cílovou skupinu jste se přímo při tom výzkumu zaměřili? Koho konkrétně jste oslovili? My jsme oslovili 2 cílové skupiny. Jedna ta cílová skupina byly seniori nad 65 let a druhou cílovou skupinou byly ženy nad 45 let, které se starají o seniory nad 65 let. A jako formu toho výzkumu nebo formu sběru dat jsme zvolili online výzkum v panelu. Kolik lidí se toho výzkumu zúčastnilo? Výzkumu se zúčastnilo 150 seniorů a 300 žen nad 45 let. Jaké jsou výsledky tohoto výzkumu? Výsledky výzkumu ukázaly, že seniori o tématu stravování tak často s rodinou nemluví. Je to 37% seniorů, kteří s rodinou mluví na toto téma, převažují jako jiné témata, osobní témata, rodinná témata, koníčky, záliby, plány, zábava. Zjistili jsme také, že o stravování příliš často seniori nemluví ani s lékaři. Je to 13% seniorů, kteří uvedli, že obvykle mluví s lékaři na téma stravování a stravovací návyky. V kolika procentech seniori řekli, že postupem času tím, jak stárnou a mění se jejich životní priority, tak se třeba změnily i stravovací návyky, že třeba něco ze stravy vyloučili nebo naopak přidali? No je to tak jako půl na půl. Polovina populace seniorů má zdravý stravovací návyky, polovina populace seniorů má spíš nezdravé stravovací návyky. Tak to vypadá.